Dovolte mi vás pozvat na Kouba Cup 2013. Kouba Cup se uskuteční v našem kraji v termínu od 13. do 16. května letošního roku. Tento turnaj organizuje fotbalová asociace pro hráče do 15 let a je to nejvýznamnější turnaj na území České republiky. Moravskoslezský krajský fotbalový výběr, který bude rovněž hrát na Kouba Cupu, což je turnaj kategorie U15, bude hrát svou základní skupinu v Lučině. Účastní se ho krajské výběry plus výběr Pražského fotbalového svazu a jeden zahraniční účastník, letos je to Západoslovenský fotbalový svaz. Tímto zvu všechny potenciální fanoušky do Hlučína, ať se přijdou podívat na výběry, určitě nějací hráči budou hrát i z Hlučína a z blízkého Opavska. Další zápasy se u nás budou hrát i na hřišti v Ludgeřovicích, takže v těchto dvou hřištích budou reprezentovat mladí kluci celou Českou republiku. Turnaj se jmenuje po slavném československém reprezentantovi Pavlu Koubovi. Po výborné organizaci turnaje Václava Ježka v roce 2012 jsme dostali přidělen tento turnaj, který je jubilejní 20. Hlavními sponzory Kouba Cupu je Nadační fond mládežnického fotbalu České republiky, dále statutární město Ostrava, Krajský úřad Moravskoslezského kraje a v neposlední řadě mnoho významných sponzorů z celého Moravskoslezského kraje, které se podílelo na této akci. Věřím, že všichni hráči budou na tuto akci vzpomínat, také, že se akce zúčastní řada funkcionářů a známých osobností a věřím, že také vy, diváci. Tato akce je pro nás o to významnější, že se v našem kraji koná jednou za 14 let, protože v celé České republice, jak všichni víme, je 14 krajů a každý kraj je jedenkrát za rok poctěn pořádáním tohoto turnaje.